V každém případě se tady vlastně změnil systém vysílání webinářů. Já takhle na začátku vidím, kdo tady je, vidím i chat. V okamžiku, kdy si přejdu na prezentaci, tak bohužel už nevidím, co se tady děje nebo neděje. Takže moc teda děkuju za tu informaci, že jsem slyšet a myslím si, že se do toho můžeme krásně pustit. Jste pro? Na další lidi už asi čekat nebudeme, pokud budou chtít, tak se připojí později. Tak jo. Takže já se překlapávám, doufám, že vy prezentaci uvidíte, už asi taky pak neuvidíte mě, nevím, jak ono to tady teďka úplně funguje. Takže víme, že si budeme společně povídat o společnosti Skywalk Community, o společnosti, kterou vlastně, jak tady jsme všichni dobře známe, která je nám blízká, která je vlastně naší jakoby mateřskou společností, pro kterou všichni vyvíjíme aktivity již delší dobu, nejsme tady nikdo z nás nováčci. Jmenuji se Jana Trčková-Jirmanová, od září 2016 jsem ve společnosti Skyworld Community. Máte tady na mě uveden telefon, mail, pokud by cokoliv bylo potřeba, víte, že se na mě můžete kdykoliv obrátit. Jinak možná je dobré si říci, že nově jsme i na Instagramu. Dneska je taková doba, kde vlastně sociální sítě opravdu udávají směr, takže i zřídit naši Instagramovou stránku bylo velice důležité. Hlavně mladí lidé na ten Instagram chodí a zajímají se o to, co je tam nového. Takže povídat si budeme vlastně o téhle krásné, čisté, ekologické dopravě, o dopravě, která vlastně je už na konci vlastně vývojové fáze a už co nejdříve vlastně bude funkční, bude vozit lidi na celém světě a co nejdříve už také vlastně vstoupí nebo bude realizovat své komerční projekty tak, aby se stala dostupnou vlastně pro co nejvíce lidí na světě. Z těchto obrázků já mám tenhle obrázek velice ráda, protože vidíme, že doprava může být i taková, že nečoudí z komínů, nehavaruje na silnicích, nesráží zvířata ani lidi a vlastně je v souladu s tím, co nám tady na planetě bylo dáno a neničí právě to prostředí, které všichni potřebujeme pro to, abychom tady mohli v klidu a v bezpečí žít. Vybudovat takovouhle dopravu stojí nemalé úsilí a vlastně proto je vlastně vítán každý člověk, který naši dopravu podpoří a je úžasný, že už je nás celosvětově více než 500 000, protože v takovém množství lidí je i síla a je tam i ten potenciál k tomu, aby se všechno to, co jsme začali dělat, aby se to také podařilo. Tenhle nádherný obrázek jsem vystřídala tím, že se můžeme podívat na to, jak v některých částech světa doprava vypadá dnes. Tady jsou vlastně známé záběry z železnice v Indii. Prostě naprosto nepředstavitelná situace, člověk by tomu ani nevěřil, ale musím říct, že vlastně od manžela dcera a v Indii byla a říkala, že cestovala takovýmhle jedním vlakem a že skutečně na to musela mít průvodce, aby jí k tomu vlaku vůbec dovedl a že ji v jednu chvíli prostě čapnul a do toho vlaku ji hodil, aby se tam vůbec dostala. Takže skutečně lidé takhle cestují a není to vymyšlený. A tady vidíte, že skutečně doprava je potřeba. Dneska se přesouváme z bodu A do bodu B stále častěji a doprava bude potřeba vždycky. Tenhle obrázek vlastně, jak mohou vypadat naše současné silnice, už jste také jistě viděli. Pro mě je to opravdu velký strašák, protože zůstat v dopravní zácpě 11 dní a posouvat se 120 kilometrů prostě po takhle dlouhou dobu bez jídla, bez pití, bez nějakého teplého oblečení přes noc třeba. Takže i tady vlastně je možné demonstrovat to, že je potřeba tu dopravu nějakým způsobem změnit, zlepšit, vyvinout.
Dopravu, jak ji známe dnes, vlastně tam ke změnám nedošlo už dlouhá léta a od doby, co Henry Ford vyvinul první automobil, se posunula sem do stádia, kdy už je to dál neudržitelné, kdy není možné jít tímhle směrem do nekonečna. Jak říká pan Anatolij Junický, kterého také znáte, světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Určitě tomu tak nebylo na počátku, jak jsem říkala, když vznikala první vozidla, první auta, nebylo jich tolik, nejezdila tak rychle, ale to, kam jsme to dostali, je skutečně už velice nebezpečné a víme, že na silnicích umírá víc lidí, než třeba i ve válkách, takže opravdu možná to přineslo nebo za poslední roky více škody, než užitku. To je to, o čem jsem mluvila. 1,5 milionu lidí ročně nám umírá na silnicích. 10 milionů lidí ročně nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. To je něco, s čím je potřeba opravdu hnout, s čím je potřeba skoncovat a je potřeba začít si vážit více lidských životů, než jenom zisků, které máme z toho, že převážíme zboží kamionovou dopravou, že někam stále spěcháme a že lítáme 120 na 50 a podobně. Takže z tohoto taky ne příliš veselého obrázku se pojďme posunout někam dál. Tady o tom jsem mluvila. Za každou velkou změnou, která vlastně je, ať je to v dopravě nebo v čemkoliv jiném, stojí nějací velcí mužové, ať je to George Stephenson, Henry Ford a nebo pan Boeing. Mezi tyto muže se vlastně řadí nyní i pan Junický, který má v hlavě úžasný nápad a nemá ho jen v hlavě, má vlastně už hmatatelné důkazy toho, že to, co vymyslel, je reálné. A pan Junický se napíše zlatým písmem právě do historie dopravy lidstva a myslím si, že v krátké době uvidíme, jak jeho vynález spatřil světlo světa, jak je funkční a jak nám dokáže zlepšit život. Pan Anatolij Junický je samozřejmě autorem a generálním konstruktérem strunných technologií, je vedoucím dvou projektů Organizace spojených národů a je také členem Federace ruské kosmonautiky. My všichni, jak tady jsme, nebo většina z nás, kteří projekt podporujeme delší dobu, o panu Junickém víme opravdu hodně, mnozí z nás se s ním setkali a já si nesmírně vážím toho, jak dokáže zůstat přesto všechno, co dokázal, jak dokáže zůstat lidským člověkem, jak dokáže být srdečným a milým vlastně k lidem, se kterými se potkává. Ta jeho osobnost opravdu je úžasná. Projekt, který společně budujeme, jak jsem říkala, vznikl, nebo ten nápad vznikl někdy v roce 1978, takže už je to déle než 40 let toho vývoje a už to mluví samo o sobě, protože když se nějaká myšlenka, já nevím jak vám, ale já vždycky mám nějaký nápad, chvíli mě drží, pak zase mám jiný nápad, jdu někam jinam. S tím mým přístupem by to určitě daleko pan Junický nedotáhl. To, že on se drží přes 40 let právě téhle z té své vize, vidím jako věc, která je z hůry požehnaná, která je mu prostě daná a která tady na tom světě má být. Víme o tom, že financování vlastně projektu Skyway nebo technologie Skyway začalo v roce 2014 a celá ta fáze financování je rozdělena do 15 etap. My jsme do roku 2020, to znamená za 6 let, zvládli ujít 13 etap. Nyní se nacházíme ve 14., tedy předposlední etapě a už z toho je jasné, že ta příležitost účastnit se financování tohoto projektu a potom zároveň i vlastně profitování z tohoto projektu už nebude otevřená dlouho.
Jo, je jasné, že ty dvě etapy se ukončí v dohledné době a pak již nikdy nebude možné nakoupit základní podíly společnosti. Tak pojďme dál. Tady vidíme vlastně, co stavíme. Stavíme dopravu, která je mezi nebem a zemí. Už to zní opravdu zajímavě. Tady ten obrázek je postaven mezi mrakodrapy, protože přesně takhle to bude v nejbližší době vypadat v Arabských Emirátech, v Dubaji, kde víte, že se chystá ta 15-kilometrová trasa. A já už se velice těším, až uvidím nejen takhle animaci, ale až uvidíme reálné obrázky a věřím, že letos se toho opravdu dočkáme. Samozřejmě, že nemáme pouze jednu nebo jeden typ tratě. Ta technická stránka věci není úplně moje silná. Tam si myslím, že na to máme určitě tu mužskou část týmu, která by nám to dokázala vysvětlit lépe. Takže za mě opravdu pouze zběžně. Víme, že máme polopevnou trať, pevnou trať, máme lehkou trať a to, co tady není uvedeno, je také ultralehká trať, která je už postavena v ekotechnoparku v Minsku. Polopevná trať, vidíte, že se využívá třeba na městskou dopravu. Ta pevná trať může sloužit už i třeba pro vysokorychlostní a lehká trať je vlastně provislá. Důležité, mně se tady velice líbí, když se podíváte na průřezy s těmi kolejnicemi, jak dokážou být rozdílné a ukazuje nám to vlastně, někde v roce 2017 jsme měli pouze tu polopevnou trať, která byla vlastně opravdu vysoká, zalitá velkou hmotou nebo velkou masou betonu, speciální betonové směsi. A dnes, když se podíváme na průřez vlastně té lehké tratě, tak vidíme, jak se i ta kolejnice zmenšila. Takže to, že my vyvíjíme novou dopravu, je pravda, ale nezůstáváme to, co máme vyvinuté, tak to nenecháváme ležet ladem, ale inovujeme, držíme krok, modernizujeme a opravdu chceme být tím, kdo udává trend ve výstavbě právě nové dopravy. Tady máme jenom pro srovnání, aby jsme viděli vlastně z mého pohledu vlevo, vidíme, jak dokáží vypadat mosty, které si stavíme dnes, kolik té hmoty je tam potřeba, aby to uvezlo všechna ta auta, aby to vydrželo ten provoz, který tam je. A také samozřejmě na tom levém obrázku vidíme, jak je náročné to postavit, jak dlouho to trvá, si umíme představit. Oproti tomu vpravo z mého pohledu vidíme, jak lehká je ta trasa, kterou staví vlastně strunné technologie. Vidíme, že tam není zapotřebí množství betonu, vidíme, že to nezabírá tolik místa. Z mého ženského pohledu vidíme, že je to i mnohem elegantnější řešení, než jak ho známe doteď. Náklady na výstavbu a provoz naší dopravy jsou 7 až 12 krát nižší, než jsme doteď zvyklí u železnice, tramvaje, jednokolejek. A také co se týká výstavby, ta časová náročnost vlastně výstavby našich tratí je nesrovnatelně rychlejší. Jsme schopni postavit půl kilometru tratě za jeden den. Zajímalo by mě, kdybych spočítala, jak dlouho trvá kilometr tratě z Hradce Králové sem k nám do Trutnova. Ještě se nezačalo ani stavět a už se o tom mluví 15 let, takže jsou to věci, které se zkrátka a dobře nedají porovnat. Naše přepravní kapacita, samozřejmě jsme schopni převést až 1 milion pasažérů denně. Na to, že vlastně ty kabinky, jak vidíte, nejsou příliš veliké, nejsou to dlouhé vagóny. Vlastně v tomhle v Unibusu je možné převést 8 lidí, ale ty kabinky mohou jet v intervalech po 2 vteřinách vlastně za sebou, takže dokáží, je to ohromná rychlost, a dokáží skutečně těch pasažérů převést veliké množství. Důležitá je samozřejmě i bezpečnost. Ta traťová struktura, která je umístěná nad zemí, tu bezpečnost zásadně zvyšuje.
Samozřejmě vidíme už z laického pohledu, že není možná srážka s lidmi, není možná srážka s jinými vozidly, ale náš systém vykolejení také zabraňuje tomu, aby došlo k nějaké nehodě, která by byla neočekávaná. Navíc vlastně systém, který tady společně vyvíjíme, je vysoce odolný proti vandalismu, proti teroristickým činům a je velmi odolný i vůči přírodním katastrofám, jako je zemětřesení, povodeň, tsunami. Vlastně naše dráhy nebo prostě dokáží odolat třeba až 180-kilometrovému větru, jo, bočnímu, což už by pro třeba kamion byl ohromný problém. Takže na bezpečnost samozřejmě dbáme, je to priorita. Priorita je bezpečnost, ekologie, samozřejmě efektivita, to je jasné. Tak. O ekologii, jak jsem říkala, v dnešní době je to velká otázka, protože každý člověk si čím dál víc uvědomuje, že my bez přírody nedokážeme žít. Příroda bez nás určitě ano, naopak velmi rychle by se vzpamatovala z toho, co jsme jí provedli, ale my bez půdy, bez vody, bez čistého vzduchu zkrátka a dobře žít nemůžeme. Takže ta ekologie je neskutečně důležitá. Víte, že u nás nehrozí žádné výfukové plyny, nehrozí u nás, že bychom museli dělat nějaké násypy, valy, že bychom museli bourat tunely skrz nějaké hory. Takže vlastně jsme schopni naši dopravu provozovat soběstačně, jsme schopni si vyrobit energii, kterou potřebujeme. Takže jsme vyhovující ve všech těch oblastech, o kterých se tady teď zmiňují. Jsme držitelem vlastně mezinárodního certifikátu ISO 14001. Je to samozřejmě velmi důležité, protože bez toho, abychom měli doklady o certifikaci, abychom splňovali podmínky, tak bychom nemohli převážet vlastně pasažéry, nemohli bychom nabídnout naši dopravu pro běžné použití. Už jsem o tom trošinku mluvila. Jsme schopni vlastně kopírovat jakýkoliv terén. Je to důležité, protože nyní se třeba rozvíjíme ve Vietnamu, kde ta příroda je ještě zachovaná a oni si tam velmi zakládají na tom, že nechtějí vlastně tu přírodu obětovat průmyslu, dopravě, ale naopak. Takže už na tom obrázku zase z mého pohledu vpravo vidíte, že můžeme stavět v korytech řek, můžeme kopírovat terén, můžeme vlastně s naší dopravou opravdu jít i přes vrcholky hor. Takže určitě vždycky je to o tom, co si klient přeje, kde si tu trasu přeje. Jsme schopni vyprojektovat to přesně podle jeho přání. Tady opět jenom obrázek. Připomíná mi, že krom toho, že máme tu dopravu městskou, meziměstskou, vysokorychlostní, tak máme dopravu také kontejnerovou, která dokáže celé planetě velmi, velmi ulehčit, protože víme, že kamionová doprava se stále jakoby rozšiřuje, zvětšuje, už to pomalu není kam a kamionová doprava, když se podaří vlastně jenom stáhnout kamiony z našich silnic, tak se nám všem bude mnohem, mnohem lépe dýchat a cestovat samozřejmě. Tak, přístavy jsme schopni vlastně vystavět až 15 až 20 kilometrů od pobřeží. Ušetříme vlastně spoustu místa na těch pobřežích a zachráníme vlastně opravdu spoustu prostě té přírody, aby byla zachována. Takže pojďme dál. Že jsme energeticky soběstační, o tom už jsem mluvila. Nová generace dopravy. Za necelých 5 let provozu bylo vyvinuto 9 prototypů kolejových vozidel. Tady vlastně se můžeme pouze kochat tím, co už bylo vyvinuto. Vlastně je možné ve všech těchto vozidlech se svést v ekotechnoparku v Marina Gorce. A i když my tam teďka nemůžeme kvůli té
celosvětové pandemii jezdit, tak věřte, že delegace z různých států vlastně stále mají zájem o to jet se do ekotechnoparku podívat, svést se, mají zájem dozvědět se o tom vlastně, jaká doprava tady vzniká a přemýšlejí, jakým způsobem ji dostat vlastně do svých zemí, do svých států. Takže pojďme se podívat, co nám vlastně společnost Skyworld Community nabízí. My víme, že společnost Skyworld Community, její hlavní funkcí je financování projektu dopravy strunné technologie a já musím říct, že svou funkci plní velice dobře. Mnoho lidí by mohlo říci, že v krizi to půjde hůř, čteme to na titulcích, na Seznamu, ve všech novinách, že krize tady je, že lidé nemají peníze a já opravdu uznávám, že ta doba je velice těžká. Přesto je zajímavé, že ty investice se u nás nijakým způsobem nesnížily. Z mého pohledu bych řekla ba naopak, mám pocit, že lidé začínají vnímat, že je potřeba připravit se na to, co přijde po krizi a že je možné vlastně změnit to, že prostě neříct si, už to bude všecko na pořád jenom špatně, ale naopak říci si, že ano, ta krize tady možná je, možná bude, ale jednou stoprocentně skončí. A já, když se na ní dneska dobře připravím, mohu potom vykročit tou správnou nohou, mohu změnit svůj život. Mnoho lidí začíná vnímat tuhle dobu opravdu ne jako krizi, ale jako příležitost a já jsem za to velice vděčná. O tomhle jsem mluvila už minule. Pokud mají lidé nějakou hotovost, kterou mají v bankách nebo nedej bože pod polštářem a neuvědomují si, že vlastně peníze jsou znehodnocovány inflací a inflace nám v krizi určitě poroste, tak vlastně o ty peníze, které si třeba celý život spořili, postupně, ale jistě přicházejí. Vy si to jistě čtete, to, co tady na slajdu máte, takže já to nebudu opakovat. To, co je tady důležité, je, že bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Je to řečeno z pohledu Warrena Buffetta. Já bych neřekla bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Řekla bych moudří lidé, prozíraví lidé, odvážní lidé. Lidé, jako jste vy nebo já, nebo jako jsou vaši sousedé, děti, sourozenci a tak dále. Člověk, který dnes trošku přemýšlí, ví, že kupovat věci spotřební, které nepotřebuje, by asi fakt nebylo moudré, protože je ta doba jiná. Ale je dobré opravdu vhodně investovat, najít si nějakou startupovou společnost, Skyworld Community ideálně, a vlastně začít si připravovat tu svou vhodnou budoucnost. Samozřejmě, pokud mám v bance 200 tisíc, můžu investovat 150 tisíc a něco si nechat. Ne každý z nás má tuhle možnost. Ale investovat můžeme i s tím, co doma máme. Ať jsem to já v produktivním věku, ať je to člověk pobírající důchod, a nebo ať je to maminka na mateřské dovolené, která ty peníze pro své děti bude určitě potřebovat, ať teď, nebo za rok, za dva. Takže investovat můžeme s tím, co máme. Ať je to 500 korun měsíčně například. Neinvestovat znamená smířit se s jistotou postupné ztráty hodnoty peněz. O tom už jsem vlastně malinko také mluvila. Myslím si, že je nám to všem jasné. Možná cítíte, že i co se týká investování, co se týká financí, tak lidstvo vstupuje do nové éry. O tom, že vlastně klasické papírové peníze ztrácejí na hodnotě, o tom, že oni vlastně již dávno nemají tu hodnotu, kterou by mít měli, protože od roku 1973 jsou už peníze nejsou kryté zlatem, o tom se mluví dlouho. Ale čím dál tím víc lidí se začíná v současné době věnovat kryptoměnám. Nevím, jak na tom jste vy, ale kryptoměny nyní zažívají ohromný boom. A tady chci říct si důležitou věc. Před 3 lety zhruba
Už vlastně společnost Skyway a pan Junický věděli, že tato doba přijde a začali připravovat vlastně vlastní blockchain, vlastní SVG token. A nyní se to ukazuje jako velmi prozíravá záležitost, kterou už vlastně před 3 lety začala společnost vyvíjet. Bez toho, abychom měli vlastní token, abychom měli vlastní kryptoměnu, bychom nebyli schopni obstát v konkurenčním prostředí. Nebyli bychom schopni nabízet naše komerční projekty, protože každý, kdo si u nás komerční projekt objedná, ho bude platit právě přes SVG token. Takže zkusme se připravit na to, že se budeme muset naučit něco nového. Já bych vám doporučila, abyste už nyní si zašli na stránky svg.io, kde vlastně o tokenech SVG můžete zjistit všechno, co je podstatné. Důležité je si říci, že v současné době již můžeme nakupovat SVG tokeny vlastně v uzavřené nabídce za zvýhodněnou cenu do doby, než se vlastně ta nabídka otevře celému světu a budou moci nakupovat vlastně všichni lidé. Zatím je to uzavřené, jsme na začátku a vlastně na stránkách SVG.io uvidíte i ten předpokládaný vývoj, jak se bude vyvíjet cena našich tokenů. Víme, že od 1. července roku 2020 bylo možné nebo je možné uvolňovat si 8,33% měsíčně z toho, co tam máme směněno za podíly. Takže už nyní je možné si to převádět na eterovou peněženku, je možné si to převést na klasickou měnu a vlastně vybrat ty peníze, ačkoliv se to nevyplatí teďka v tuhle chvíli, ta hodnota ještě není tak vysoko, aby se to vyplatilo, ale ta možnost tady je. A víme, že zhruba od poloviny roku už budou naše tokeny zkrátka a dobře volně obchodovatelné. Takže pojďme se na to připravit s předstihem, pojďme si nastudovat to, co tam na těch stránkách je a zkusme si třeba i za pár euro ten SVG token nakoupit jenom proto, abychom si osahali a abychom věděli, jak s tím budeme do budoucna zacházet. Jo, takže tak já klapu úplně na druhou stranu. Tolik asi ke kryptoměnám. Jinak telefon na mě máte, pokud by někdo chtěl, protože třeba přes kryptoměny dneska i dobíjíme naše kabinety. Víme, že nefungují VISA tak, jak fungovaly dřív, takže dobíjíme přes kryptoměnu. Pokud byste někdo měl k tomu nějaký dotaz, budu vědět, samozřejmě ráda zodpovím, takže klidně volejte, pokud vás to zajímá. Pojďme se podívat, jaké máme dnes možnosti pro investování. Víme, že k poslednímu lednu skončila nabídka nového roku s diskontem 1:100 a ta už asi zřejmě teďka nebude. Vrátili jsme se ke klasickým balíkům 14. etapy. Takže vidíme zase. Nejoblíbenějším balíčkem byl Inotrans, v současné chvíli opět bude nejoblíbenějším balíčkem, kde je možné investovat vždy po $1,000. První investice s diskontem 1:33, druhá $1,000 investice, diskont 1:38, třetí 1:47. Myslím si, že balíček Inotrans je velmi oblíbený a dokáže lidem, kteří jsou ochotní investovat $3,000, zajistit jakoby opravdu úžasnou budoucnost a troufám si tvrdit, že v blízké době. Dalšími balíčky, které znáte, víte nebo víme všichni, že je možné investovat přesně podle toho, co si můžete dovolit. Můžeme investovat $50,000 na splátky, $25,000 na splátky nebo jednorázově. Můžeme investovat $10,000, $5,000 a nebo pro běžného člověka, který skutečně se neřadí mezi velké investory. Můžeme přizpůsobit přesně
na míru, aby to zvládl, aby mu to vyřešilo jeho situaci. Balíček business stojí $2000 s tím, že je možné rozložit si vždycky ty splátky na 10 měsíců. Jo, to znamená, že po dobu 10 měsíců budu platit $200 měsíčně a za to získám 66 tisíc podílů. Vzala jsem si kalkulačku, vydržte. Když to vynásobím, 66 tisíc podílů, víme, že hodnota jednoho podílu v okamžiku vstupu na burzu bude $1, a když to vynásobím 22,50, řekněme, za dolar, tak člověk, který dnes nainvestuje $2000, to je nějakých 48 tisíc, řekněme, tak získá v dohledné době 1 485 000. To je šance, kterou vám nikdo jiný nedá. Běžte se zeptat do banky, jestli vám takhle zhodnotí peníze, a myslím, že na vás budou koukat skutečně přes prsty. Dalším balíčkem je stabilní balíček, který je za $1000. Dá se také samozřejmě rozložit na 10 splátek, vlastně po $100. A to si myslím, že dneska 2250 měsíčně si už skutečně spousta lidí může dovolit. A i takováhle investice, která není na dlouhé roky, ale je opravdu jenom na 10 měsíců, dokáže přinést hodnotu 697 tisíc korun. Takže určitě to stojí za zvážení. Pojďme dál. Balíčky samozřejmě máte ve svých kabinetech, můžete se tam vlastně na to podívat kdykoliv s člověkem, kterého to zajímá. A zase pokud by cokoliv nebylo jasné, měli jste problém s dobíjením dolarů, určitě mi zavolejte, vždycky se pokusím nějakým způsobem vám pomoci. Balíček, který je vlastně na dobu omezenou, vlastně běží od 1. února až do 21. je jediný balíček, kde nyní můžete získat diskont 1:100. Tento balíček je pro investoři, kteří jsou ochotní nebo chtějí investovat $5000, a za tento balíček, vlastně za tento nákup, se můžete vlastně zapsat do historie a mít svůj hologram v Ekotechnoparku v Marina Gorce. Opět tento balíček je možné buď to dát jednorázově 5000, a nebo je možné si ho zase rozložit na 10 měsíců po $500. Získáte takovýto hologram. Několik investorů v České republice ho již má a já jsem za to opravdu velmi ráda. Těším se, až už bude možné zase cestovat, že se poletíme všichni podívat do Ecofest nebo do Ekotechnoparku do Minsku. A že tam všechny tyto hologramy uvidíme a že se budeme moci podívat na naše známé kamarády, kteří už tam zkrátka dobře takhle budou navždy jako součást minulosti. Tak. O tomhle jsem mluvila již minule, nemám tady tedy aktuální obrázek toho, jak jsme se umístili v programu Startup, ale mám opravdu velkou radost, že investice v České republice nepolevují, že, jak už jsem o tom mluvila, naopak mám pocit, že lidé stále více přemýšlejí, kam investovat, a možná získávají trošku i odvahu změnit něco. Takže gratuluji k 6. místu České republice. Myslím si, že je to úžasné, že v rámci světa jsme stále na čelních místech, a za to samozřejmě patří velké díky vám všem, kteří aktivně propagujete společnost Skywave Community a technologii Skywave. To, o čem bych chtěla dneska ještě mluvit, je, že vlastně proběhlo setkání s členy představenstva Skyworld Community, proběhlo 28. ledna, a já tady mám vlastně k tomu nějaký zápis, k tomu vlastně, o čem ředitelé společnosti hovořili. Víte, že bylo možné psát dotazy a na to, co vlastně klienty nebo investory zajímá. A já teda nemám z toho udělanou prezentaci, mám to na papíru, tak snad vám nebude vadit, že to budu číst. Pojďme se podívat, o čem tedy hovořil František Solár.
František Solár je kurátorem Slovenska, je jedním z ředitelů Skyworld Community a hlavně je člověkem, kterého já si velmi vážím, je neskutečně pracovitý a jde si za tou svou vizí. A pan Junický, pan Solár řekl, rok 2021 bude pro společnost Unity Strive Technologies důležitým rokem, protože se plánuje pracovat na prvních adresných projektech. Napříč problémům nebo navzdory problémům spojených s pandemií se ve Spojených arabských emirátech a v Marina Gorce urobilo velké množství práce. U toho bych se chtěla zastavit, o tom mluvil i pan Junický, že vlastně celý svět byl tak trochu ochromený tím, co se ve světě děje, ale my jsme pracovali opravdu každý den. Ta výstavba v Šarže se nezastavila a pokračuje, takže máme být právem na co hrdí, jo, pro jakou společnost pracujeme, protože nás se ta pandemie nezastaví. Pan Solár mluvil také o tom, že ekodům vlastně v Emirátech už je postavený, že tam probíhá certifikace, o tom všichni víme, ta certifikace musí proběhnout a nedávno vlastně i byla zveřejněna informace, že v březnu tohoto roku by se měly svést první cestující, takže do té doby certifikace samozřejmě musí být hotová. Z krátkodobého hlediska by se měla spustit platforma na prodej tokenů po celém světě. Je to to, o čem jsem před chvilkou mluvila, že vlastně už je spuštěn ten proces vlastně vstupu našich tokenů na STO, to znamená, že skutečně již brzy budeme obchodovatelní veřejně a že přes naši vlastně platformu a přes SVG tokeny budou plynout ty peníze určené na výstavbu těch komerčních projektů. Pan Solár mluvil i o tom, že v současné době se objevují ty problémy s platebními systémy a jak řešit problémy s platbami. Situace s kartami Visa a Mastercard neměla vliv na větší investice. To je pro nás jakoby důležitá zpráva, protože ačkoliv víme, že nešlo dobíjet přes platební karty, tak ty investice se nezmenšily. Je to pro mě informace taková, že jsme opravdu jakoby flexibilní a když se nám uzavře jedna cesta, tak jsme schopni si najít jinou cestu. Je to úžasná vlastnost, kterou jakoby máme. A vím, že jsme zkusili obnovit ten kapitalist, zvlášť Silva, jak tady je, tak si s tím nádherně poradila s Františkem. Máme možnost dobíjet přes různé platební systémy, přes PayPal, přes Perfect Money, můžeme dobíjet přes kryptoměny, přes Bitcoin, Litecoin, takže ty cesty jsou. Já vím, že ty karty byly pro nás pohodlné, ale není chybou společnosti, že, nebo naší společnosti, že to v současné době nejde. My víme, že se změnily podmínky pro používání platebních karet od 1. ledna a tady zřejmě nějaký jiný problém a bude potřeba domluvit spolupráci třeba s jinými obslužními společnostmi. Víme, že společnost Skyworld Community vlastně nikomu nezrušila balíček na splátky z toho důvodu, že nebylo možné vlastně dobít účet platebními kartami a tady já si velmi vážím toho, že společnost je vždycky připravená tyhle ty věci brát na ně zřetel, být schovývavá. Prostě máme ten cíl společný a to je prostě vidět i na tom, jakým způsobem ta spolupráce tady funguje. Pán Solár měl tady otázku, proč neexistuje e-mailová komunikace s kompetentním manažerem Skyworld Community a s top experty Skyworld Community, kteří spolupracují na řešení veškerých urgentních situací v praxi. Pan Solár tady odpovídá. Každá krajina
anebo region má svého kurátora a je vždy potřeba obrátit se na svého kurátora. Na Milana Trčku se obrací stále více lidí vlastně z různých sítí, kde nemají nad sebou funkčního člověka, kde třeba je někdo do společnosti přivedl, pak tento projekt opustil a ti lidé se vlastně na nás obracejí s tím, že neumějí pracovat ve svých kabinetech, nevědí, v jaké jsme etapě například, nemají vůbec představu o tom, jaká práce byla udělána třeba za poslední rok. A pokud takovýhle člověk vlastně tady někde je, je důležitý, aby věděl, že se opravdu může obrátit na kurátora pro Českou republiku, na pana Trčku. Může se ten člověk obrátit i na mě. Budu velmi ráda, když vlastně se s takovým člověkem vlastně seznámím a navedu ho na nejbližšího experta, top experta z jeho kraje, abychom tady mezi sebou neměli lidi, kteří prostě o které není postaráno. Jo, takže určitě, pokud uslyšíte o někom, kdo si neví s něčím rady, určitě ho na nás odkažte. Od toho tady kurátor je, od toho jsou tady top experti a já jsem velmi vděčná i vlastně za tým lídrů, který tady v České republice je, ať je to Míra Kuchválek, Milan Kubík, Jarka Plánková, Lída Chramosilová. Nechci na nikoho zapomenout. Máme tady úžasný tým lidí, kteří jsou ochotní poradit samozřejmě všem napříč sítěmi, takže buďme za to rádi a využívejme to a budujme ten tým. Důležitá věc, o které bych se ráda ještě zmínila, je technická podpora. Víme, že funguje support pro naše investory, ale ne každý dokáže plynně hovořit anglicky nebo rusky a je pro nás příjemnější hovořit samozřejmě česky nebo i slovensky jsme schopni rozumět. Takže vlastně pan Solár říká a myslím si, že spousta lidí to u nás také ví, v oddělení technické podpory pracuje pan Igor Lučevič, který hovoří po slovensky. Má dostatek kompetencí na řešení technických záležitostí i otázek, které si vyžadují interakci s finančním oddělením. Takže pokud máme, pan Solár tady o tom mluví, jakože je to technická podpora pro Slovensko, samozřejmě, že není jen pro Slovensko, je i pro Českou republiku, protože my si zkrátka a dobře rozumíme. Takže pokud máme nějaké technické problémy, je možné se obrátit na pana Lučeviče, který vlastně funguje na Skypeu, můžete si ho tam najít pod jeho jménem, a nebo který funguje i přes mail, myslím lucevic@skyway.capital a můžeme s ním hovořit v našem rodném jazyce, což je pro nás určitě příjemné. No, já se dívám, že nám pomalinku se chýlí čas toho našeho povídání, tak už opravdu jenom rychle. Pan Solár dostal také otázku, jestli bude možné zpětné odkoupení našich podílů v roce 2021. Pan Solár zdůraznil, že vedení nemá kompetence, vedení Skyworld Community nemá kompetence o tomto rozhodnout. Samozřejmě o tom rozhoduje pouze pan Junický a pokud o tom rozhodne v průběhu roku 2021, tak nás o tom samozřejmě bude společnost informovat, ale v téhle chvíli se nic takového neví. O technické podpoře jsme mluvili. Já se ještě podívám. Kolik peněz je třeba na dokončení 14. a 15. etapy, byla otázka. Víme, že v každé etapě je potřeba vlastně zainvestovat nebo vybrat na investice 25 milionů dolarů. Takže za 14. a 15. etapu samozřejmě ještě potřebujeme 50 milionů dolarů. Je to i z toho důvodu, že my musíme, a to opravdu ve velmi rychlém čase,
vystavět vysokorychlostní trasu, protože výstavba certifikace vysokorychlostní dopravy je podmínkou pro to, aby mohla být ukončena 15. etapa. Další otázka. Nakolik problémy s platbami ovlivní uzavření 14. etapy? Pan Solár říká, že celkový dopad je minimální. Veliké investice plynou z Vietnamu, z Nigérie a to nejsou vlastně země v Evropě a tam oni problémy s placením platebními kartami nemají. Takže vlastně ty největší investice, které do společnosti plynou, tam plynou navzdory tomu, že platební karty nefungují. Takže já si myslím těch informací pro dnešek, že už bylo hodně. Já bych vás velmi nerada nějakým způsobem přehltila a sami víme, a teď mě vypadla myšlenka, nevadí, snad mi to odpustíte. Někdo mi tady psal, že mě vidí zleva i zprava. Nevím kdo, ale jsem ráda, že jsem vidět. Já jsem se teď již vrátila vlastně z prezentace. Děkuju vám za pozornost, děkuju za to, že jste tady se mnou zůstali. A můžeme, pokud má někdo nějaký dotaz, tak já ještě můžu minutku zůstat na tom chatu. A vidím, že je tady Jarda Kouřil, tak dovolte to, si nemůžu odpustit. Jarda Kouřil má dnes krásné kulaté výročí. Snad se na mě nebudete zlobit, když vám popřeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, hlavně to zdraví k vašim krásným 80. narozeninám, Jardo, takže všechno nejlepší za celou Skyway. Tak. Takže pokud má někdo nějaký dotaz, můžete mi ho napsat, dáme si minutku. Jinak děkuji ještě jednou za vaši práci, za to, že máte Skyway v krvi, za to, že jste mě věnovali hodinku času a budu se moc těšit na to, že se uvidíme zase alespoň takto přes obrazovky za 14 dní. Přeji krásný večer a nashledanou.